Jezdí na nich malé děti, stále více dospělých, ale i někteří seniori. Není prý problém jim úplně propadnout. Složit se dají do tašky a je na nich možné ujet tisíce kilometrů nebo získat titul mistra světa. Co nás Čechy na koloběžkách tak baví, že je naše republika označována za koloběžkářskou velmoc, zjišťoval Aleš Vašíček. Si v ničem nezadá třeba se světem jejího o něco složitějšího bráchy, jízdního kola. I tady si dnes vybíráte hlavně podle toho, kam s koloběžkou hodláte vyrazit, jestli do města nebo někam na výlet. První, co rozhodne, bude velikost kola. Všeobecně větší kolo překoná větší překážku. Když zajedete 26-palcovým kolem, což vidíte tady na těch větších koloběžkách, tak to překonáte tu dírku. S tím menším můžete jít na čumák, jak se říká. Potom je tam fyzika. Čím větší kolo, tím víc to letí, tím líp to jede. Tím míň se v uvozovkách nadřete. Když nepočítáme děti do 4 let, zdaleka nejvíce dospělých sáhne po koloběžce jako dopravním prostředku do města. Bezproblémová jízda malou rychlostí a možnost okamžitě přejít do kroku, nesesedat ze sedla. To jsou ve městě velké výhody oproti kolu. Malou skládačku navíc sebou klidně zbalíte do tašky. Co když se ale rozhodnu vyrazit třeba do lesa? S koloběžkou můžete i do mírného terénu, jsou i speciální koloběžky, s kterými můžete do větších terénů, do lesa přejíždět kořeny, ale jsou limitováni vlastně světlostí toho nášlapu. Výška nášlapu, tady je tak říkajíc zakopaný pes. Nejenže určuje, co projedete, ale taky jak moc trénujete. Čím vyšší koloběžka, čím vyšší nášlap, tím větší dřeb děláte, tím víc posilujete. Jak brzo sám zjišťuji, jízda na koloběžce je účinná asi jako plavání. Protahuje celé tělo. Je to doplňkový sport, u kterého zapojujete mnohem víc svalů než u kola. U kola vlastně zapojujete hlavně spodní část těla, u koloběžky zapojujete nohy, ale i vrchní část těla. Není to ale jen ve svalech, ale i v hlavě. Jezdec musí střídat nohu, kterou se odráží, a udržet balanc na obou nohách stejně není vždy legrace. Tak jdem před. Kdo se ale necítí zrovna na akrobaci, může na koloběžce provozovat třeba takzvaný mashing. Prostě viděno laicky, se necháte vláčet svým psem po lese. Na koloběžkách se dá ale nejen jezdit do práce, výletovat nebo skákat salta. Někteří na nich dokážou zdolávat i výzvy v podobě tisíců kilometrů. Tahle parta nadšených kluků si řekla, že ujede trasu Giro d'Italia, nejtěžšího cyklistického závodu světa, právě na koloběžkách. 3600 kiláků na koloběžce za 21 dní. Není to mé, člověče. Jak vidíš, tak nejdeme moc ostře, ale i tak toho máme plný brejle. Na stupáku strávili i 20 hodin denně a s každým kilometrem sbírali peníze na hospic pro postižené děti. A zvládli to. Trasu dokázali na koloběžkách ujet jako vůbec první na světě.